Radši to natočíme ve světle. Co, zapaluješ? Asi jo, no. Ale to? Co? Bude to držet? Počkej, podrž to, prosím tě. Co tam dám mezi to, aby to nenamohlo do té doby? Co tam dáš? Protože je to mokrý, to stíně. Něco tam šouknu, třeba občanku tam dám. Dobrý, vole, pak se pro ní budeš vracet, ne? Jasný. Tak to jo, vole. Počkej, do píči, kam jsem to dal. Vůbec, na to ser, ten knop to Počkej. chytne, víš co? To se naček, no. Hej, je zima, jak svině, dělá. Jedno, to zapal. Teď jo, tak na. Ber ten mobil. Jo. Jo. A pojď do kůči odsaď. A Mhm. snad to bouchne, no. Na to natáčím, vole. Jo. Ty vekej, ty nezapálíš ani prskavku, ty krávo. Jsi čurák, já nevím, proč to nehodí. No jasný. A pojď si mě to. Co, počkej. Jo, kámo, kámo. Cože?